Je, a tady jde nějaká velká grupa. No panic, be unique. Vyzeraju jak já. Pěkně hodně. Trošku ještě takto. Luizo, ty s nima nevystupuješ, tak, ne? Tak, jsme tam přeci. My jsme takový zpívající amatérský sbor z gymnázia z Rokycan. Jsou tady teda studenti gymnázia, ale taky fotbalisti. Jak komplikovaně se klukům na fotbale vysvětluje, že se chodí do sboru? Hodně komplikovaně. Je potom méně přihrávek, že jo? A zase máte více odpočinku pak na lavičce, to je taky... Nemohli byste mi zaspívat refrén písničky Severní vítr? Ta písnička zazněla v celý svojí kráse. Máte ode mě ano! Čiže postupujete.